Materiál číslo 9 je odstoupení člena kontrolního výboru a návrh na jmenování nového člena kontrolního výboru. Otevřu rovnou rozpravu členů zastupitelstva. Jsou nějaké dotazy v této souvislosti? Paní předsedkyně. Není to, že bychom pana Kapela odvolávali jako mocí úředně, ale to na jeho žádost, tu vodu studijní, že byl na zahraniční stáži, takže zvážil, že by tu funkci nemohl vykonávat, takže sám rezignoval, ale musíme to udělat touto formálně. Děkuji za doplnění. Tak zeptám se veřejnosti, jsou nějaké dotazy v souvislosti s tímto materiálem? Nevidím, takže hlasujeme o usnesení číslo 1, sice, že zastupitelstvo města Tišnova odvolává Jiřího Kapla z funkce člena kontrolního výboru zastupitelstva města Tišnova. Kdo je pro? Zvedne ruku. Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se? Nevidím, takže konstatuji, že usnesení bylo schváleno, 13 hlasy. A usnesení číslo 2 zastupitelstva města Tišnova jmenuje paní Dagmar Rudolfovou členkou kontrolního výboru zastupitelstva města Tišnova. Kdo je pro, nechť zvedne ruku. Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se? Nevidím, takže opět konstatuji, že usnesení bylo schváleno 13 přítomnými.